In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Všemohoucí věčný Bože, stojíme zde na místě věčného odpočinku tvého služebníka, kontraadmirála rakousko-uherského loďstva Otto Hermanna. Vzpomínáme a uvědomujeme si, že byl mužem povinnosti a oddanosti své veliké vlasti a že sloužil svému císaři a králi. Miloval moře, zasvětil mu život a splnil tak slova vojenské přísahy, která zněla: přísaháme, že budeme poslušni proti každému nepříteli, na vodě a na zemi, ve dne i v noci, v bitvách, útocích a zápasech. Celý život jako námořník a kapitán přemáhal určitě svůj osobní strach. A jeho pozemské tělo tedy spočívá zde, v místě, kde se narodil, a odkud jsou všechna moře tak strašně a strašně daleko. Z moří a oceánů se vrátil a jeho tělo odpočívá v zemi svých předků. Jeho duše však je, Hospodine, Bože náš, u tebe, spolu se všemi tvými věrnými, ve společenství s Pannou Marií, všemi anděli a svatými, ve věčném společenství se svým císařem blahoslaveným Karlem. Je ve věčném společenství i se svými kolegy námořníky a spolubojovníky. A tak se modleme nyní odpočinutí věčné, Pane, radším všem stále dávati. A světlo věčné a tím stále a navěky svítí. Requiem aeternam. Gib ihnen allen ewige Ruhe, Herr, das ewiges Licht auf sie scheinen. Vojáci a námořníci, na závěr se pomodleme nyní tedy, prosím, Otče náš, a to v jazyku latinském, jazyku, kterému rozuměla tehdejší říše, která tento jazyk jako církevní spojoval. Zum Gebet. Pater Noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in celo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Dominus sit vobiscum, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Vom Gebet. Ab acht!